Tu budeš mít taky ohozenou, vole. Ohozenou budu. Ty vole, jsem na tebe. Nemáš strach. Počkej, jak budeš stát takhle, jo? No tak budu stát takhle Já to jako... nakouřím takhle. Ale jako mistr na to tělo, vole. A mám to zakrbat? No musíš mířit jako takhle z zádu, že jo, takhle. Protože... Jak ze zádu, vole, zase, co zase Ne, nebylo? vole. Nemyšli mi na tu hlavu, ty vole. Dobrý, já budu mít zavřený oči. Řekni, kdy to bude, vole. To asi bude. Veď se to trpí. Čurák. To koulí, vole. Ty vole, on věří určitě na koule. Až trefí, už to bude. Už to bude. Ty vole, ještě se to jelbu kélo, vole. Nebolelo to, ne? Největší